nejhorší travesty show, omyl v tomhle žánru může být vždycky ještě hůř. Aniž jak Krupská nejlepší, protože prozradil naprosto světový kouzlo. Všichni kouzelníci světa jste pohřbený. Konečně vím, jak se to dělá. Kto nemá Didi, môže mať trojošiat. A příští rok přijde Naděžda Krupská, ukáže nám, jak lítá 9 profil. No.